Žum lidi, já jsem Luka, vítám na svou další videa. A dnešní video je divný. Ukažte Jirku Král. Oh my god. Ale tady to video nebude jenom tady to, aby jsem byl tady jenom nakreslený, ale skrz tady tohle je to pitíčko fakír. Fakír. Je to zelený, kdybyste nevěděli, je to zelený. Takhle to neuvidíte, protože to je nakreslený, ale je to zelený, takže to chutná jako citron. A teď koukáte, co tady je, tak tady máme motorku. Motorka. Úplně všechno namalovaný, to je úplně dobrý, takhle se mi líbí natáčet, jo. Úplně líbí se mi tady natáčet takhle. To je úplně zuby, fuj. Takže tady to jsem chtěla udělat takhle krátký, že mám toho fakíra, ale teďka v pátek asi budu natáčet taky takový videjko a tam bude zas Jirka Král třetí díl, ten, jak se to jmenuje? Komiks. Tak, tady to bude krátký video, takhle se mi líbí natáčet, takže možná takhle budu natáčet, protože to bude super, jak to je všechno nakreslené. No, jinak, jestli se vám líbilo tohle video, tak dejte like, sdílejte tohle video a zatím ahojda a chci vám ještě něco říct. To ahojda tam nebude, ale chci vám říct, že tady to je super. Takže už lidi, čau.